Zdeňková Hnutík opravdu 11. Já jsem se podívala na ten rozpočet nejdřív trochu takzvaně humanitně, a to proto, že si myslím, že to potřebuje, než se dostaneme k číslu. A nazvala bych ten svůj příspěvek Přehled slibů a reality. Protože si myslím, že bychom se měli na ten rozpočet podívat jako na výsledek za prvé rok vaší práce, za druhé na to, co by nám měl ukázat, co se chystáte dělat pro Jižní město a pro Prahu 11, a zároveň také na to, jestli to, co se chystáte dělat, koresponduje s tím, co jste slibovali svým voličům. To, co jste slibovali svým voličům, tak se dá nalézt v několika dokumentech, jsou to za prvé volební programy a za druhé potom takový výcud vašich volebních programů je obsažen v koaliční smlouvě vaší koalice a zhmotněn oficiálně je tento přehled slibů v programovém prohlášení rady. Já bych začala krátce k těm slibům z volebních programů. Takovým typickým pro mě příkladem toho, jak se chystáte pracovat pro Jižní město a pro, jak myslíte vážně, to dobře s obyvateli Prahy 11, je příklad té pohotovosti. Teď se o ní nechci bavit ve věci čísel, možná na konci, ale z toho principiálního hlediska, co tím jako vzkazujete lidem, že nechcete obnovit nebo prodloužit smlouvu na pohotovost po 1. dubnu 2020. Zatím tady vidíme, slýcháme pouze ty vytáčky o tom, jak se to řeší a jak se to bude řešit a jak se to jenom možná prodlouží, pak se to úplně zruší. Prostě nic oficiálního z této rady nevypadlo. Takže kromě toho, že v rozpočtu teda už po 1. dubnu na ní nejsou peníze, to je jediná matatelná věc, kterou máme. Takže pohotovost je takovým příkladem toho vzkazu obyvatelům Prahy 11, jak to myslíte s tím, veřejná vybavenost nebo služby pro občany, jak to myslíte vážně. Já bych poprosila technickou podporu o dva obrázky. Jeden je z volebního programu TOP 09. Praha 11, máte to tam červeně podtržené, podpoříme rozvoj zdravotní péče, závodce pohotovost, chybějící lékařské odbornosti a tak dále. Takže tohle je první takový vzkaz voličům volební programu, dokonce podpoříme rozvoj zdravotní péče. O zrušení pohotovosti v tomto programu není vůbec nic. Poprosím druhý obrázek. Toto nemusím ani komentovat, které strany politické je tento volební program. Rozšíříme, dokonce budou rozšiřovat nabídku lékařské péče, specializací, dokonce tam hovoří o vzniku nemocnice, tak výborné, tak úžasný cíl. Zatím jediný matatelný cíl, který vidíme v reálu, je zrušení lékařské pohotovosti a pohotovostní lékárenské služby pro Prahu 11. Takže Je to jenom takový vhled do toho, jak ten rozpočet vypadá, jak ten jeho návrh vypadá oproti těm slibům, které některé, ani nehovořím, to slibuje všechno všem, tam ani jsem si teda nedala tu práci vyzobávat ty sliby paní Šalkové a Jiravy, kteří se smějí na každém kandelábru, jak budou pro Jižní město, pro všechny generace, nebo jak to bylo, jistě, že zrušení pohotovosti tomu přesně odpovídá. Co se týká programového prohlášení rady, kam se měly zhmotnit všechny ty sliby politických stran, tak jsem si dala tu masochistickou práci, spíš čas projít si vaše sliby a jak moc asi to odpovídá v rozpočtu, tyto sliby. Tak abych to rozpitvala do čísel, to si buď nechám na příště, nebo asi sami pochopíte, že to možná vůbec nemá smysl, protože programové prohlášení rady naprosto neodpovídá tomu, co ten rozpočet obsahuje a neobsahuje. Hned ten jeho první úvodní věta, ani vám to nebudu promítat, to naprosto nemá smysl, protože myslím, že si stejně děláte, co chcete a vedete programové prohlášení rady jako cár papíru. Ta úvodní věta zní, že rada se zavazuje postupovat do konce volebního období při dalším rozvoji městské části zodpovědně s péčí řádného hospodáře a s respektem přání občanů. Už jenom na této první větě
tak já ještě se o dalších 5 minut budu pokračovat v dalším tématu. Už jenom v té první větě vidíme, jak to, co se týká rozpočtu, není pravda. Co se týká přístupu k rozvoji zodpovědnému, víme, že rozpočet není vyrovnaný, že to je taková fabula, jak má rád starosta Dohnal. Máme tady schodek 180 milionů, budeme napůjčování a zapůjčování na Sandru, chystá se velká zadlužení na ALS, takže zodpovědnost přístupu rozpočtu je nulová, naopak městská část bude zadlužená, nevíme, z čeho se to v příštích letech bude platit, o žádné vyrovnané rozpočtu nemůže být řeč a zbytek jsou půjčky a dluhy a dluhy. Takže hned první věta programového prohlášení rady není pravda. S péčí řádného hospodáře to s tím souvisí. A s respektem přání občanů, to je přesně ten příklad, o kterém jsem hovořila, například ve věci pohotovosti. Petice 2000 obyvatel, vás to nechává naprosto klidnými, v pořádku, ale respekt přání občanů my si teda představujeme naprosto jinak. A zachování pohotovosti bereme jako takový stěžejný příklad toho, jak přistupujete přání obyvatel. A to ani nehovořím o těch developerských záměrech, kde přání občanů naprosto neodpovídá tomu, co vy ve skutečnosti předvádíte. A ten rozpočet o mimochodem developerské záměry obsahuje také vidět, kterým směrem se ta vaše pozornost ubírá. Kapitola životní prostředí programového prohlášení rady. Soustředíme se na zlepšení životního prostředí ve všech jeho aspektech. No tak to považuji za výsměch, protože veškeré developerské záměry zatěžují ty, které protlačujete, zatěžují životní prostředí obyvatel. Naprosto nerespektujete ty hlukové, emisní, všechny limity, které již například kolem D1 ve věci záměru Paser Invest, území na Jelenách, Opatov, které již tam nyní jsou známa ta čísla. Dokonce pan Duška odmítá stavit protihlukové stěny jenom proto, že má nějaká stará měření a, nebo měření o několik bloků dál, aby kde dosahuje to, překračuje to limity, tudíž se nebudou stavit protihlukové stěny. To všechno je dokonce ve slibech, ve volebním programu slibu Pirátů. Budeme stavit protihlukové stěny, budeme řešit limity, ale nic takového se samozřejmě neděje, to počet nic takového neobsahuje, ale budíš je to na jednání z TSK. Další slib z životního prostředí, z programu prohlášení rady. Zpracujeme plán péče o veřejné pobytové plochy a jejich rozvoj. Já se tady omlouvám, já jsem nic takového rozpočtu nenašla. Za to je tam hromada peněz na různé zástavbové studie, to myslím, že by vám šlo nejlíp, protože samozřejmě touhle radou nevládnou bohulibé myšlenky zachování zeleně a stromů, ale developerská lobby smotněná v několika osobách v radě asi nemusím jmenovat a všem je jasné, co zatím je, zejména ty firmy, kterým je potřeba ty zakázky tak jako dopřát. Další v životním prostředí, a to jsem teprve u životního prostředí, je důraz budeme klást zejména na navyšování množství zeleně a instalaci nových vodních prvků. Vážení, můžete si prosím najít kapitolu o vodní prvky, najdete tam velkou, obrovskou nulu. Vodní prvky, vodní pítka, mlžítka, myslím, že pan Lep se rozněžňoval nad mlžítky už v roce 2014. Samozřejmě, že to máme v volebním programu a je tam jedna velká nula. To samé paní radní Uhelijová se vracela z Uherského Hradiště nebo z Jindřicha Hradce a posílala po Facebooku fotky mlžítek a pítek a rozměřovala se nad tím, jak Jižní město potřebuje mlžítka a pítka. Jedna velká nula. Takže já mám spousta návrhů na to, kde škrtat. Můžu začít postupně a možná tady začnu, zkusím za tu minutu něco tady navrhnout, ale všechny, a to jsem teprve v kapitole životní prostředí programového prohlášení rady, všechny tyto sliby se mají a dají financovat, pokud byste se rozhodli, že budete sloužit obyvatelům Jižního města a ne sami sobě. Takže první, kde by se dalo škrtat, jsou samozřejmě trafiky a zase trafiky, a to v podobě kumulací funkcí v komisích a výborech, to v podobě poradenských smluv a v podobě 3 placených uvolněných zastupitelů. Tam se dá ušetřit až 3 miliony korun a vrátím se k té pohotovosti, už by to bylo půl roku zaplacená lékařská pohotovost a pohotovostní lékárna a dokonce, pokud byste ji přesoutěžili, věřím tomu, že by se tam našla i pohotovost dětská, o které tady někdo hovoří, jiná strana koaliční, ale myslím si, že v pozovkách fabuluje. Děkuji, budu pokračovat.